ne? Nedělám hluvy. Přijde ti tohle normální? Přijde ti tohle normální? Fizi, mám svý práva. Ty svýho právníka. Bumi, říkám ti to na rovinu. Ještě jednou vyhodíš tu čepičku ven, tak tady budeš dalších 24 hodin. Ty svýho právníka a okamžitě mě pozven. Žádný takový, Ondro. A jestli se nesklidníš, tak taky do tebe můžu vystřelit nerv zbraní. Nic. Hele, já musím rychle, jo, protože já jsem se domů s přítelkyní, že jdem na... Tady ho máš. Čau, Bumi. Nej to nemoc, ne. To je tvoje auto, Humy. Ne, ty jsi sejnul v týdnu nálepku. Jdi to moje auto. My mám pro tebe dobrou zprávu, zachránili jsi ti za zájemníku. To je úplně k ničemu tohleto, ty ze mě děláš už prd, ne? No to, dost, napřed mobil tohle, já končím, končím ti na to. Tak vůle to, Humy, ty jdou ti auto, nebo peníze. Na to nechce. Ani hnout, můžeš mi vysvětlit, jak jsi opustil vězení? Já jsem se chtěl jenom projet, hned bych se vrátil. Jo, jasně, a proto jsi vzal všechny ty věci zase opět znovu, viď? Já tady žádný věci nemám. No, jasně, viděl jsem je, máš je v kofru. Kufru? Jo, takže zpátky do vězení. To mi tam někdo musel dát, Fizi. Do vězení? Už mlčím, dal jsem je tam já. To si děláš srandu, co tohle je, to mám jako jíst? Jo, tak. Já jsem to nosila dost dlouho v ledničce a užij si to, krásce nevyplácí. To teda jíst nebudu. Ale jo, ještě rád to sníš. Umy, kde jsi? Já tady uklízím nervky. Pro tebe to platí taky. 5, 4, 3, 2, 1. No. Stihl jsi to! Stihl jsem to jen tak a málo jsem se rozsekal, ale držím. Takže Fizi mu ani slovo. Není, bohužel. Dobře, dneska vyhrál, děláš si stranu. Ale seš výherce. Potřebuji si vydělat na nový telefon, tam mi úplně včupnul. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak rozhodně běžte dolů, klikněte tlačítko lajku a pojďme tady dát pro Humyho co nejvíce lajku.